Tak už všechno funguje. Dobré poledne. Minule jsme mluvili o lidské společnosti jakoby zvenčí, jak se lidé sdružují, jak vypadají ty základní struktury. A dnes bychom měli začít mluvit o tom, jak se sami také zažíváme, respektive měli bychom začít mluvit o tom, jak probíhá, jak vypadá ten lidský společenský život jakoby zevnitř, z hlediska účastníka. Nebudeme, to znamená, opustíme ten pohled, řekněme, makroskopický, kde se počítají tisíce lidí a miliony lidí a kde se pracuje s procenty a tak dále. A podíváme se na to, jak sami ten provoz životní vlastně zažíváme. A k tomu asi nejlepší bude, když začneme fenoménem řeči. Protože tu naší participaci na životě těžko můžeme, o ní můžeme přemýšlet jenom právě díky řeči a díky řeči o ní také můžeme mluvit. Nebudeme mluvit, řeč pro nás nebude především jaksi zajímavá z toho hlediska lingvistického, ale právě z hlediska antropologického, chci ukázat, jaký je význam řeči pro člověka, co všechno člověku ta řeč dává, co všechno s námi dělá, co všechno nám umožňuje a v čem nám naopak třeba i brání. A abychom nejdřív vlastně přistoupili k tomu, jak co rozumíme řeči. Já budu řeč dnes používat vlastně v nemetaforickém slova smyslu. To znamená v čem používáme slov, kde většinou ta komunikace může být zvuková nebo i optická, jiná a tak dále, ale to podstatné je užívání slov. Vlastně a významný německo-americký filozof Ernst Cassirer zavedl takové velmi užitečné rozdělení. Čím se lidé dorozumívají, čím je možné se dorozumívat. Vlastně rozlišil takové tři široké kategorie. První kategorie jsou symptomy. Čeština má takové přísloví, třeba není kouře bez ohně. Takže my můžeme, když vidíme, že někde jde kouř, tak předpokládáme, že tam také hoří. Ten kouř není v ničem záměrný, není to žádný cílevědomý výkon, ale je to symptom toho, že někde hoří. No, tak symptom je něco, co nějakou věc provází, aniž by to byl nějaký zvláštní záměr, tak jako kouř provází oheň. A samozřejmě i kouř by se dal použít jaksi vědomně jako signál. Rozdíl mezi symptomem a signálem je tedy v tom, že zatímco symptom je nezáměrný, je to průvodní jev něčeho, tak signál je něco, co už bylo, je využito právě k nějakému sdělení, informace, příkazu a tak dále. A v jazyce tedy tohle vyjádříme tím křikem hoří. Co je charakteristické pro signál? Všimněte si, tak jako symptom provází jenom něco, co teď právě se děje. Že? Když se někde
line kouř na obzoru, tak víme, že tam teď hoří. Ne, že včera hořelo, nebo zítra bude hořet. Ten symptom vždycky provází nějaký aktuální děj. A signál je sice jaksi záměrná informace, která něčeho využívá, ať už čehokoliv, ale týká se také něčeho, co je teď a tady. Když někdo křičí hoří, tak obvykle se neptáme, kde hoří, kdy bude, kdy hoří a tak dále. Víme, že to je teď. To je pro signál dost důležité a v tomto smyslu také to, co taková ta komunikace, kterou můžeme pozorovat třeba mezi zvířaty, mezi živočichy, je většinou signální, protože se týká něčeho, co je teď a tady. Když se ptáci varují před tím, že letí dravec, tak se to týká toho, co je teď a tady. A od toho teď musíme odlišit sdělení, které je řečové a které tuhle vlastnost nemá. Tak signál, symptom jsem řekl kouř a oheň. Signál může být všelicos, může to být právě třeba kouř, ale může to být také něco, jak jsem řekl, jaksi vyvolaného. Že když máte červený světýlko na křižovatce, tak to je signál, který něco sděluje a to něco, co je teď a tady. Za chvilku bude vypadat jinak, bude sdělovat něco jiného. Naproti tomu tyhle ty symptomy i signály jsou vlastně jaksi omezené. Že? Ten signál musí být nějak dohodnutý, musí být zpravidla signály jsou konvenční, a sám o sobě červené světýlko nemusí znamenat nic, jenom právě v rámci silničního provozu dostává nějaký význam. A tím se tedy liší od toho symptomu, že má význam, nese nějaký význam, který není přímo totožný s tím znakem, s tím, co ho označuje. A teď, ale to, co nás vlastně bude zajímat, když chceme mluvit o jazyce a řeči, to se týká, řekněme, sdělení nebo prostě komunikací, které používají jazyk. A ty se liší především v tom, že používají tedy že ta řeč, která se děje, a řeč se děje teď a tady, že včerejší řeč už je zapomenutá, je odezněla, je pryč. Ta řeč vždycky se děje teď a tady, ale může se vztahovat ke všemu možnému. Ona, že tady řeč jako akt, jako jakési lidské jednání, to, co se děje teď a tady, využívá něčeho, co tu je pořád, co nevzniklo teď, a to je jazyk. Ještě se potkáme s tím rozlišením jazyka a řeči, přičemž řeč je to, co se děje, to, co teď dělám, když mluvím, a to, co vy posloucháte, kdežto jazyk je ta schopnost, to, co se člověk musí naučit, aby mohl mluvit. Na rozdíl od symptomů a signálů, které se moc učit nemusíme, tak ten jazyk se člověk musí naučit. A ten vztah mezi jazykem a řečí je velmi složitý, zajímavý. Je zřejmé, že člověk se učí tím, že učí jazyk tím, že mluví a poslouchá někoho, kdo mluví, ale přitom ten jazyk je vlastně logicky vzato jakýsi předpoklad k tomu, abychom mohli mluvit. Ale jinak se ho nenaučíme, než začneme jako malé děti žvatlat a postupně se do toho jazyka zapracujeme. Ale co ten jazyk teďka, co je pro ten jazyk charakteristické? Tak z hlediska toho sdělení je zajímavé, že jazyk může sdělovat jak něco, co je teď a tady, tak také něco, co bylo nebo bude, nejenom hoří, ale také hořelo, nebo bude hořet, může sdělovat něco, co není,
negovat, nehořelo, nehoří. No a konec konců může mluvit i o něčem, co nikdy nikde nebylo, co je fikce, co je literární básnický výtvor, jako třeba pohádka o ptáku ohnivákovi, která také využívá tu souvislost ohně a přitom jaksi nezděluje nic, co by bylo v minulosti, přítomnosti nebo budoucnosti. A v té souvislosti v ohně budou vyskytovat, jazyk má k dispozici celou řadu slov, jako hořet, pálit, oheň, plamen, kouř a tak dále. A tím ústředním pojmem pro tyhle ty všechny výrazy je vlastně pojem ohně. Takže ta řeč jaksi se od signalizace propastně odlišuje, nekonečně širší, má nekonečně širší možnosti, ale zároveň také předpokládá, že se člověk naučí, že se člověk tu řeč musel naučit, a to jak ten, kdo něco sděluje, tak také ten, kdo to sdělení chce přijmout a chce mu rozumět. Tomu jazyku je potřeba nějaká znalost, nějaká dovednost, lingvisté říkají kompetence. Jazyk je ta kompetence, kdežto řeč je ten akt. To. Řeč většinou používáme k tomu, abychom řeč se většinou to, co bude obsahem naší řeči, většinou pochází ze zkušenosti. Ať už je to jakoby to, co vidím před sebou, nebo to, co jsem zažil a někomu vypravuji, nebo to, co chci, aby někdo udělal a tak dále. Řeč, význam té řeči prakticky je zpravidla v tom, že se nějak vztahuje k té zkušenosti. A teď ta zkušenost, kterou děláme, když vezmu tu nejjednodušší nebo nejočividnější, totiž smyslovou zkušenost, tak ona je nepříjemně, neuvěřitelně bohatá. Vy jen co otevřete oči, nemusíte nic dělat a už jste příjemci milionů signálů na těch tisících a deseti tisících těch očních buněk, čípků a jak se všechny jmenují. Každá z nich přijímá nějakou informaci, a to, co člověk obsah, jaksi informační obsah toho, co máme v této chvíli na sítnici, bychom neuměli spočítat, je neuvěřitelně bohatý. Jsou opravdu miliony bytů, které se mohou pohybovat, měnit a tak dále. A tak dále. Prostě, a to je jenom jeden z těch našich smyslů, podobně tomu se sluchem, s hmatem a tak, kde ovšem bychom ještě hůř hledali způsob, jak to nějak změřit. Že u oka máme aspoň to, že víme, kolik je tam těch světlocitlivých buněk, ale u těch sluchu a u hmatu jsme nevíme o tom vůbec nic. Ta zkušenost je tedy až příliš bohatá a my, jak za chvilku uvidíme, jedna z prvních úkolů, které čekají malé dítě, je tenhle proud, tuhletu záplavu informací nějak zvládnout, to znamená zjednodušit, zredukovat. A jazyk, jak uvidíme, je jeden z nejdůležitějších prostředků, jak zredukovat tuhleto přílišné bohatství, tu neuvěřitelnou šíři té smyslové informace. Když bych to měl říct, jak to zažíváme, tak zpravidla, že ten normální způsob, jak používáme zrak, je, že se kolem sebe podíváme a zjistíme, že se nic zvláštního neděje. Nemusíme nic dělat. Že? Nic, všechno je v pořádku, nebo jo, není co řešit, jak se dnes říká. Jo? To je nejběžnější způsob, jak zacházíme s tím obrovským množstvím informace, které dostáváme, totiž takový, že s ním neděláme nic. Že nás jenom ujišťuje, že teď není, nic nehrozí, nic se po mně nechce,
nic nemusím, takže jakoby není co řešit. Tuhle tu možnost nám právě jazyk dává, za chvilku uvidíme jak. Tahle ta možnost toho radikálního zjednodušení je asi nejdůležitější charakteristika jazyka. Pozor, teď mluvím o jazyce, nikoliv o řeči, že? O jazyce jako struktuře, jako té kompetenci. Tak ona je především, je, jak si řeč je vždycky poměrně kategorická. My si můžeme stěžovat na to, že někdo má černobílé vidění nebo vnímání a že jak si neregistruje jemné odstíny a tak dále, ale v tom nás vychovává právě řeč, jazyk. Jazyk je velmi kategorický. My máme vždycky konečný počet, jo, když si vezmete, jo, tak můžeme rozlišit nějaký počet zvířat, ale nebude jich nekonečně mnoho. Když budeme chtít popsat nějaké vlastnosti, tak je to ještě mnohem jaksi úspornější. Že? Něco je buď velké nebo malé, je to černé nebo bílé, je to tlusté nebo tenké, těžké nebo lehké a tak dále a tak dále. Prostě většinu těch kategorií máme jenom, jaksi, máme jenom ty dvě reality, černý, bílý, a když pro to, co je mezi tím, teď můžeme zkusit nějakou složitější konstrukci, můžeme říkat, no, je to černý, ale ne úplně černý, nebo je to takový šedočerný, nebo šedobílý, nebo a tak dále. Že? Můžeme je všelijak kombinovat, tyhle ty prostředky. Ale fakticky ten jazyk sám o sobě nás nutí všechno, co chceme vyjádřit, zařadit do pevně daných kategorií. A to jsou slova. Že? Slova nebo možná, kdybychom chtěli, tak bychom mohli říct pojmy. Že? Slovem a pojmem je určitý rozdíl. Ale jazyk nás nutí, jazykem může něco projít, nějaká informace, jenom tehdy je-li zařazena do těchto těch kategorií, když je vyjadřitelná těmi slovy, která máme k dispozici. Díky tomu je každá řeč je velkou redukcí. Nedá se nic dělat, ať děláte, co děláte, každou zkušenost vždycky, když o ní chcete mluvit, tak ji musíte radikálně zjednodušit. Za druhé, tu zkušenost, která je mnohorozměrná, že vy, když se díváte před sebe, to, co vidíte před sebou, má nějaké to vidíte jakoby dvourozměrné, je to jakýsi obraz, a ve skutečnosti je v něm i ta hloubka třírozměrná, zároveň se tam něco pohybuje, to znamená, je tam i nějaký časový element a tak dále. A tohle všechno, jak si ten jazyk vás nutí hodit přes palubu. Vy jazykové vyjádření je vždycky zásadně, řekněme, jednorozměrné. Ty pojmy jdou jeden za druhým. A nemůžete jinak, než je řadit za sebe. Nemůžete najednou říct dvě slova. A i když víte, že to, co chcete popsat, má řadu nějakých vlastností, tak je můžete opsat, ale jenom jakoby mimo čas, že bez ohledu na to, jestli se něco mění nebo nemění, můžete strávit libovolnou dobu tím, že budete popisovat něco, co vidíte, ale jenom tak, že předpokládáte, že se to během toho popisu příliš nemění. Tu jakoby mnohorozměrnost té smyslové zkušenosti tu jazyk vyjádřit neumí, respektive musí si ji rozložit v čase na jednotlivé složky. Takže no a to je takový, jedna z takových dovedností, které se také člověk učí v dětství, že má popsat to, co vidí. A malé děti s tím mívají problém. I dospělí lidé často, když mají popsat
co vidí, tak jsou zmatení a mluví páté přes deváté, protože ta zkušenost, to, co vidíte, vám nedává žádný pokyn, jak to máte uchopit, čím máte začít, čeho si máte všímat, co máte zanedbat, jak máte postupovat, od čeho k čemu. Nic z toho v té zkušenosti není. To do toho musíte vložit vy. No teď je rozdíl, jestli někdo jako malé děti to dělávají tak, že začnou někde v rohu. Začnou v rohu a teď začnou popisovat, co je tadyhle, no a dál už se nedostanou. Dospělý člověk se snaží to, co vidí, nějak kategorizovat a uchopit jako celek. No, tak kdybych teďka měl dělat rozhlasového reportéra nebo měl převést do jazyka to, co vidím před sebou, tak bych řekl, posluchárna je napůl temná, je osvětlená tak a tak, je tady tolik a tolik lidí, někteří dřímají, jiní poslouchají a tak dále a tak dále. A teď bych mohl postupně zpřesňovat podle toho, jaký zájem bych v té řeči sledoval anebo očekával, co by mohlo zajímat ty mé posluchače. Ale tohle všechno, uvědomte si, je už jakoby výkon toho mluvčího. To není dáno v té zkušenosti. Takže jak si taková ta představa, že můžeme někomu sdělovat rovnou naši zkušenost, je trošku pošetilá nebo naivní. Protože my fakticky tu zkušenost nijak vyjádřit neumíme. Respektive vždycky musíme nějak jaksi stvárnit do té formy, kterou připouští jazyk. Ostatně, i kdybychom ji chtěli namalovat, tak jsme na tom podobně. Že? Kdybyste chtěli namalovat něco, tak musíte odhlédnout od toho, že se to hýbe, že to za chvilku bude jinak a budete malovat 2 hodiny někoho. No a když to dobře dopadne, tak zachytíte, jak v nějaké chvíli vypadá. Ale to, co se tam v té zkušenosti dělo, to tam samozřejmě nebude. A tahle ta jednoznačnost jazyka je, zdá se mi, jedna z jeho nejdůležitějších rysů vůbec. Protože on nám právě tím, že redukuje to informační bohatství, to, co vidíme, slyšíme, cítíme a tak dále, se musíme vlastně komprimovat, musíme vybrat, co je to nejdůležitější a vyjádřit to těmi slovy, která umíme, která máme k dispozici. A musí se nám do toho vejít, jak tedy ta rozmanitost toho, co vidíme, tak také její průběh, to, co se děje. Zmínil jsem rozhlasového reportéra. Když v televizi to tolik není, ale když máte v rozhlase, komentují hokejový nebo fotbalový zápas, tak vidíte, jak ten reportér s tím má plní ruce práce, aby nějak vám zprostředkoval to, co se tam děje. Člověk musí být strašně jaksi soustředěný, pusa mu nestačí, takže musí strašně rychle to ze sebe sypat. Musí vám zprostředkovat nejenom, že ty jsou modrý a ty jsou červený a tak dále, ale musí vám také zprostředkovat dramatičnost té chvíle, takže musí, jo, a tak dále, a tak dále. Abyste vůbec něco z toho, co tam je k vidění, abyste se vůbec něco dozvěděli. Ten kumš toho reportéra je v tom, že pomocí těch velmi omezených jazykových prostředků ve vás vyvolá dojem, když je to dobrá reportáž, tak ti lidé se můžou taky, prožívají to napětí, tu dramatičnost, křičej gól, a ačkoliv nic neviděli, tak, ale tohle všechno, jak si umíme udělat prostřednictvím jazyka, právě proto, že máme tu zkušenost s tím, jak se z té zkušenosti dělá řeč, a zase naopak, když někdo hezky vypráví a hezky popisuje nějakou věc, tak si ji umíme představit.
Člověk má něco jako představivost, která vlastně dělá jakýsi opačný reverzní proces k tomu jazykovému zjednodušování. Tam je ten jazyk mimochodem, jak to, když teď podívejme se na to, jak ten jazyk to vlastně dělá, že, tak on jistě jako je jasné, že ten jazykový kanál je, informatik by řekl, je to jeden kanál. Jde po něm vždycky jenom jedna informace. Jedna za druhou. Sériový kanál. Sériový vstupní kanál. Za druhé, to, co po něm jde, nejsou žádné věmy, ale jsou to znaky. Jsou to nějaké, v tomhle případě zvukové útvary, které něco znamenají. A sice neznamenají sami o sobě tak, jak jsou, tak když malé dítě se naučí říkat haf, tak to má tu výhodu, že ten pes dělá něco podobného. Protože to haf je jakýsi obrázek toho, co chce vyjádřit. A když řeknu pes, tak na tom není nic. Nijak nepřipomíná toho psa, který případně štěká. A je to smluvený znak, který funguje jenom mezi Čechy a Slováky a ještě pár dalšími. Pro ostatní nefunguje, ty mají nějaký jiný. A je to znak, který nahrazuje nějakou skutečnost, ale nahrazuje ji jakoby univerzálně, ve všech možných souvislostech. To je jaksi kouzlo toho znaku, že on tuhle věc tak jako velmi pomohla rozkrýt studium lidí, kteří mají smyslové zábrany. A jedna taková slavná knížka, která vyšla asi před 100 lety, od jedné Američanky, která neviděla a neslyšela. Byla jak nevidomá, tak také neslyšící. A teď měla takovou, až byla z bohaté rodiny, tak měla takovou vychovatelku, která se jí snažila nějak s ní dorozumět. Což vůbec nebylo jednoduché, protože nebylo kudy. A tak se naučili komunikovat hmatem a ta dívka se naučila hmatem vlastně mluvit a pak tu svoji zkušenost vypsala slavná knížka a ta důležitá věc, kterou tam říká, je toto, že když se začala s jazykem seznamovat, tak pochopila, že když má žízeň, tak musí říct vodu. Ale to vodu znamená, chci teď vodu. A teprve časem pochopila, že to slovo voda neslouží jenom k tomu, aby někdo přinesl vodu, ale může znamenat všechno možné. Může znamenat samá voda, může znamenat voda místo vína, může znamenat, jako se říká, samá voda, nikde nic, je? Mnoho vody, vodovod a tak dále. Zkrátka, ten znak zastupuje tu nějakou skutečnost, zastupuje ve všech možných souvislostech. To je jeho kouzlo. Takže nemusíme rozlišovat mezi tím, jestli voda teď, nebo voda zítra, nebo voda včera, nebo voda v umyvadle a ve vaně a tak dále. Ten znak je poměrně určitý a poměrně jednoznačný.
Víme dnes, že jaksi z toho hlediska fonetického, z toho, jak ho vyslovujeme a posloucháme, je podstatné, že každé dva znaky se od sebe by se od sebe měly lišit. Že? Jinak na tu jaksi, jazyk je poměrně velmi redundantní a člověk si může dovolit v tom jazyce poměrně značnou volnost. Nejenom co se týče kombinace slov, ale i to, i co se týče výslovnosti, jo, tak je cosi jako řekněme spisovná nebo divadelní výslovnost, ale v běžné řeči s tím jazykem děláme všelijaké věci. Všimněte si to někdy, jak si zavedený mluvčí jazyka, jak si třeba, co všechno si může dovolit udělat se samohláskami. Jo, je jedna vždycky mě to zarazí u předpovědi počasí, jedna taková dáma, která to říká v televizi a zásadně říká 40 stupňa Celsia. A stupňa, když to řekne, já to teď říkám hloupě, ale když to řekne jakoby, tak, jak se mluví, tak si to vůbec nevšimnete, ačkoliv žádná samohláska není na svém místě. A nic se nestane, všichni víme, co chtěla říct. Jo, takže ten jazyk má poměrně značnou volnost, má velkou redundanci, takže se vždycky nakonec jako se domyslíme, co a jak, co to mělo být. A vždycky má jakousi, vždycky něco znamená. Samozřejmě, že v tom dělají binec, v tom dělají synonyma, homonyma, jo, slova, která podobně znějí nebo stejně znějí a znamenají něco jiného a tak dále a tak dále. Díky tomu, že je konstruován z těch znaků podle takovýchhle pravidel, tak ten jazyk je vlastně velmi určitý a jednoznačný. On vždycky něco tvrdí nebo něco popírá, na něco se ptá, ale to, co to, k čemu se chce dostat, musí vyjádřit dost se značnou mírou určitosti. Fakticky je velmi stručný. Jazyk vám umožňuje taková kouzla, jako říct, je tady 80 lidí. To neumíte jinak říct. To je geniální nápad. Těch 80 lidí, každý je jiný. Jsou tady muži, ženy, jsou tady mladí, staří, brejlatí, fousatí a tak dále. A tohle všechno jako nechám plavat a řeknu 80 lidí a je to. My se jaksi, samozřejmě, že se často jaksi zlobíme, že lidé hážou něco do jednoho pytle. Neházejte mě do jednoho pytle s tím a tím, ale my nic jiného dělat nemůžeme. Jazyk nás nutí házet do jednoho pytle bez milosti, tak, jak je to potřeba. Jinak bychom se nikam nedostali. A těch pytlů ještě navíc je poměrně málo. Jsou velmi omezené právě tím, že máme k dispozici ty černý, bílý, tlustý, tenký, malý, velký, sladký, kyselý a tak dále. Díky těmhle svým vlastnostem ten jazyk je další zázrak, je společný. To je výsledek cílevědomé práce rodičů, učitelů a dalších, kteří každého, ten uvidíme za chvíli, ten jazyk jsme si každý z nás museli vybudovat sami. Když jsme viděli, jak ty druzí mluví, tak jsme začali vydávat nějaké zvuky. No a teď rodiče nás všelijak vedli, říkali, co se říká a neříká. Když náhodou v tom našem brblání zaslechli něco, co připomíná slovo, tak zajásali a řekl maminka nebo babička. Jo, a teď velká sláva. A už je to slovo na světě.
A díky tomuhle z tomu, že jaksi se dbá na to, aby všichni mluvili víceméně stejně, jo, ta jako disciplína v tom učení se jazyku je nezbytná. Protože kdybychom každý mluvili, jak nám zobák narost, tak si nebudeme rozumět. Každé malé dítě žvatlá trochu jinak a jenom jeho rodiče mu rozumí. A teď se musí dopracovat k tomu, aby mu rozuměl každý. A tak tohle se děje z části doma, z části potom také ve škole, kde se z těch domácích autolektů buduje ten oficiální, chcete-li spisovný jazyk, hovorový jazyk, kterým se můžeme domluvit a dorozumět. A pochopitelně ty znaky nezdílejí nijak vlastnosti toho, co označují. Jo, mezi tím znakem a tím označovaným, tedy mezi slovem pes jako znakem a psem jako takovým, není žádná podobnost, nic společného vlastně nemají. Že? A podobně s jazyk těmi vlastně stejnými, podobnými pojmy, trvalými, stálými, označuje i to, co se mění. Jo? Takže můžeme říct povodeň. Jo? Povodeň nikde žádná není. Jo? Prostě když jste někde, kde je povodeň, no tak vidíte, jak se valí voda a lidi běhají a naříkají a schánějí dobytek a snaží se zachraňovat majetek a já nevím co všechno. No a vy řeknete povodeň. A teď je to v tom, je to celé, celá ta věc je jaksi zahrnuta. A pak můžete za 2 roky říkat, předloni byla povodeň a tak dále a tak dále. A to že jo, to slovo povodeň je stejně jakoby nehybné, jako slovo kámen a na něm se nepozná, že to je něco, co se valí, co se pohybuje, co se mění. Slovo běžím a konec konců, i když řeknu já, tak to znamená pokaždé něco jiného. Že? Já jsem jiný já, když se ráno probudím, jiný já, když jdu večer spát, jiný, až mě bylo 5 a jiný, když mě je kolik a tak dále. Tak, a přitom pořád všecko tohle se zahrnuje pod to jedno velmi jednoduché a záhadné slovo já. A už jsem naznačil, že ten znak jako tuhle tu funkci toho shrnutí a zjednodušení, tomu shrnování se někdy říká kategorizace, že se ty tomu házení do jednoho pytle, se řekne všichni zrzaví nebo všichni kulhaví nebo něco takového. To dělá jednak pro mě, protože mi právě umožňuje zjednodušit tu zkušenost a začít o ní přemýšlet, tak také dělá to také pro druhé, protože díky tomu umožňuje, aby ten jazyk byl prostředkem nějaké komunikace, sdělování, z které si ten, kdo vás poslouchá, vlastně vybere něco velmi podobného jako to, co jste do toho vy sami vložili. Takže může vzniknout dojem, že jazyk je vlastně jakýsi kód, že to, co se tady děje, je, že tu zkušenost nějak zakódujeme, pošleme a dekódujeme. To znamená, na základě toho kódu si vybavíme to, co měl ten odesílající na mysli. Tam je jenom jeden zádrhel, že ta metafora kódu je velmi oblíbená díky počítačům, ale je klamná v tom, že pro kódy platí, že každý kód má definovanou množinu těch znaků. Kód musí mít abecedu, která je jednoznačná, kdežto jazyk nic takového nemá. Jazyk máme sice slovníky, kde jsou uvedeny určité tvary slov, ale ve skutečnosti v řeči si můžeme vypomáhat všelijakými novotvary a kombinacemi a tak dále,
které v žádném slovníku nenajdeme. A tak se dá říct, že to, co jazyk umožňuje, ta oklika, kterou se zkušenost vyjádří řečí pomocí jazyka, a z toho jazykového vyjádření, z toho popisu nebo vyprávění si posluchač vytvoří představu. A víte, že se říká, já viděl jsem to před očima jako živý. Když někdo umí dobře vyprávět, tak vidíte před očima to, co vidí před očima on. Jenomže někdy se stane, že vidíte, že to vidíte jinak. Možná máte tu zkušenost, když třeba čtete nějakou knihu, nějaký román a máte nějaké představy, líbí se vám a pak ho vidíte ve filmu, tak člověk je často zklamaný, protože ta jeho představa, kterou si vytvořil na základě té jazykové rekonstrukce, je jiná než ta, kterou si vytvořil ten filmař, režisér a ti herci. No a teď taková jako techničtější věc. Na řeči je patrné, a konec konců na jazyce také, je patrné, že je primárně určená k rozhovoru. Jak si to vlastní prostředí řeči je vždycky rozhovor. Je to vidět na tom, že jedna z takových prvních jazykových kategorií důležitých, s kterými musíme pracovat, je to, čemu se říká gramatická osoba. Řeč je zpravidla, nebo jak si dá, na prvním místě řeč je něco, co říká někdo někomu a o něčem. Že my máme to označení první, druhé, třetí gramatické osoby. Staří Indové, kteří s tím začali a od nich to patrně převzali Řekové, tomu říkali kdo, komu a o čem. To první osoba je kdo mluví. Druhá osoba je ten, ke komu se mluví. A ta třetí osoba je to, o čem se mluví, čeho se ta řeč týká. Tyhle ty tři jaksi mody řeči se tam vždycky střídají a jaksi normální řeč, jak, řeč jako rozhovor, spočívá v tom, že si tuhle tu figuru, jak si střídáme mezi sebou. No, bohužel nemohu jít dál do detailu, ale jenom si uvědomte, že když je nás pět kolem stolu a budeme si povídat, tak každý z nás říká já. A naopak každému z nás se říká ty. To není žádná identita já. Já rozhovoru je role, funkce toho, kdo mluví. A já je ten, kdo zrovna mluví. Proto, když sedí lidé kolem stolu, tak to nevadí, jasné, kdo co říká. Ale když někomu telefonujete a tam to zvedne malý dítě a vy se ptáte, kdo to tam je, a ono řekne já, jo, tak jste se moc nedozvěděli, že zase nevíte, co. Kde seš? No tady. Že jo, no, tak. Ty kontextuální informace se prostě ztratí, ale ta struktura toho, kdo mluví, ke komu mluví a o čem mluví, ta tam vždycky zůstane. Proto to je jenom jakoby pár těch věcí, by se dala říct spousta dalších. Jenom chci teď ukázat, že tohle je něco, co dělá člověka člověkem. Ta schopnost mluvit, to, že staří definovali člověka jako toho živočicha, který mluví, a mimochodem v řečtině to logos, které tady překládáme jako řeč, znamená také rozum, smysl. Takže to, co ten dvounohý živočich má, není jenom řeč, ale z řečí zároveň také rozum a také smysl, význam. Člověk, který mluví, dává najevo, že má nějaký vnitřek. Člověk, který nemluví, na tom vidíte jenom to, co vidíte.
Ale teprve, když ten člověk promluví nebo začne nějak se vyjadřovat, tak dává najevo, že také má něco vevnitř. Že si něco myslí, že se něčeho bojí, že něco má rád, že něco a tak dále. A v tomhle smyslu je tedy ta řeč jakási podmínka lidství. To je vidět i jako empiricky. Z těch handicapů vlastně nejobtížnější handicap z hlediska rozvoje dítěte je neslyšení. Neslyšící děti jsou postižené hůř než nevidomé. Právě proto, že mají problém s osvojením si řeči. Takže tam samozřejmě, že se to nějak dá dohonit, ale je to postižení sluchové je vlastně vážnější než postižení zrakové. No a teď bychom mohli říct, že tam, kde člověk o něčem mluví, tak dává, jak si se staví do jakési distance. Abych o něčem mohl mluvit, tak musím mít nějaký odstup. Abych o tom mohl mluvit a aby se mi to neměnilo pod rukama, abych měl smysl o tom mluvit. Tímhletím člověk vlastně se dítě tímhletím odstupem, ke kterému mu pomůže jazyk, vlastně dítě se učí zvládat tu zkušenost, jak jsem řekl. Dítě se naučí, že všechny možné věci, které má kolem sebe, mají svá jména a každou tu věc, jak si důkladně prozkoumá, ošmatá, strčí si do pusy a tak dále a tak dále. A tím se s ní seznámí. A jak říká jeden německý antropolog, teď ji může odložit jako známo. To, co člověk dělá, jako to, co dítě musí nejdřív udělat, je takhle probrat to své okolí a ujistit se, že všechny ty věci, které má na dosah, s těmi se nějak seznámí a nadále už ví, co je to zač, už ho nemusí moc zajímat, jo, jenom když by se něco zvláštního dělo. A takhle se každý z nás jaksi obeznámí v nějakém prostředí, takže jaksi rozumíme tomu, co máme na dosah. Víme, co od toho můžeme očekávat, k čemu to slouží, proč to tam je, kolik to stálo a tak dále. Prostě máme, rozumíme tomu, co vidíme, umíme to zařadit do těch kategorií, jo? Každý z vás by uměl teď, kdyby se řeklo, že spočítejte, kolik je tady lidí s brýlemi, nebo kolik je tady židlí. Že? To jsou jednoduché říct, co se ti myslí, ale každý z nás by to zvládl. Tak tímhle způsobem vlastně zvládáme tu zkušenost a získáváme tu schopnost o ní mluvit, která je základem naší sociality a naší komunikace. Toho, že si své dojmy můžeme sdělovat. Z té komunikace, tu komunikaci bychom teď měli vlastně, v té komunikaci máme, bychom mohli přejít k tomu, co bychom se mohli z jiného hlediska podívat na to, co jste se učili v češtině nebo v cizím jazyce, jako gramatiku. Protože to, co se při učení jazyka chápe jenom jako gramatika, fakticky je nějaký fenomén, vyjadřuje nějaké fenomény, které nejsou jenom gramatické. Tak jedna z věcí, které ten jazyk obsahuje, nebo které ten jazyk umožňuje, je jakási nenásilná moc. Člověk může říct, zavři dveře. Může říct, dej mi pokoj. A může to říct zdvořile nebo nezdvořile.
může vyslovit nějaký soud a tak dále. A tím vším, jak si vykonává jakousi moc nad tím svým okolím. Tuhle jsem šel domů večer a tam šla nějaká paní s pejskem na procházku, šla ho vyvenčit a pes se ke mně velice měl a očuchával mě a tak. A ta paní na ně z dálky křičela, fuj, je to fuj, je to fuj. Pochopil, co tím chce říct, ale... Jo, tak tohle všechno, jako mám, tohle všechno nám ten jazyk umožněno a ten pes asi pravděpodobně možná už také věděl, co znamená fuj, takže se podle toho zařídil. Při té komunikační roli jazyka zvláštní význam připadá otázce pravdy. Je dnes hodně v módě, jak si nad pravdou se ošklíbovat a říkat, každý má svou pravdu a takovýhle nesmysly. To je jaksi v přímém sporu s povahou řeči. Ta řeč vždycky musí aspoň předstírat, že něco je pravda a něco není. To, že kdybychom nebyli ochotni rozlišovat mezi větou dneska je pondělí a dneska je úterý, tak nemá smysl mluvit. Řeč má smysl jenom tehdy, když to, co říká, se jakž takž bere vážně. A to, co řeč říká, vždycky je, aspiruje na nějakou pravdu. Dneska je pondělí, je téměř totéž, jako když řeknu, je pravda, že dneska je pondělí. Takže právě proto řeč může fungovat jako ten v té své funkci toho zprostředkovatele zkušenosti právě a jenom proto, že v každé, řekněme, oznamovací větě, uvidíme dál, že to není tak úplně totéž, v každé oznamovací větě přinejmenším předstíráme, že je to pravda. A to dokonce i tehdy, když vyprávíme pohádku. Když vyprávíte pohádku, tak obvykle rozumíme, ti posluchači vědí, v jakém smyslu je to pravda. Že? Tak jenom docela malí děti se ptají, jako kde byla Sněhurka, nebo odkud přišla červená karkulka, nebo... Jo, tak dobře, ale později už všichni víme, jak se to myslí. A přece že mezi karkulkou a vlkem je zásadní rozdíl, na tom si musíme vždycky trvat. A v tomhle smyslu ta řeč vždycky rozlišuje něco od něčeho. A v tom nemůže být moc tolerantní. Ať by přestala fungovat, jako řeč. A díky téhleté jaksi určité disciplíně si může řeč dovolit i fantazii, může jaksi bájit, básnit, vymýšlet a dává to smysl. Je to něco úplně jiného, než by byla lež. Je to něco, jako čistě jazyková možnost vytvořit tu představu, která nemá reálný obraz. A to je vlastně jaksi nejvyšší schopnost té řeči. To, že v jazyce můžeme dělat různé experimenty, můžeme si představovat, jak by věci měly vypadat. A než člověk začne něco dělat, tak první si to přece rozmyslí, poradí se o tom, nakreslí si to a tak dále, prostě si tu věc stvární dřív, než ona reálně bude. A tak ta řeč může, jistě může, už jsme viděli, že když chci popsat něco, co vidím, tak ta moje řeč vždycky něco odkryje, něco ukáže a něco zapomene, něco zanedbá, zakryje. To tady asi by bylo na místě
jo, někdy tak v běžné řeči můžeme říct, jedna, že je pravda, že jedna a jedna jsou dvě. Ale ve skutečnosti, kdybychom měli být přesní, tak nemůžeme říct, že to je pravda, ale je to pravdivý výrok. Výrok, který má vlastnost pravdivost. To je důležité proto, že pravda je patrně něco jiného. Pravda je patrně ta možnost se na něco spolehnout. Vzít to vážně. Když to pravdivost jednotlivých výroků je otázka jaksi správného poznání, nikoliv pravdy a nepravdy. A jenom díky tomu, že rozumíme tomu, co je pravda v řeči, můžeme také rozumět tomu, co to je omyl, jako selhání té řeči, která jaksi nenaplnila svoji intenci. Chtěla něco vyjádřit a vyjádřila něco jiného. Vyjádřila to špatně, takže ten příjemce pochopil jinak. No a od toho musíme zase ještě odlišit lež jako zneužití té řeči, kde ten mluvčí záměrně říká něco, o čem ví, že to není pravda. Tu jakoby komplikovanost, že zatímco ta pravdivá řeč je vlastně přímá, je to nejjednodušší, co může být, tak ta lež je komplikovaná, protože ten, kdo lže, musí, jo, člověk lže proto, aby si ten druhý myslel, že to je pravda. Takže ten, kdo lže, se nesmí podříct, nesmí jakoby zpochybnit to, co říká, a musí vědět, že to, co říká, není pravda. Musí to držet od sebe odlišení. Nedávno jsem četl článek, který mě velmi potěšil. Nějací neurologové se zabývali touhle otázkou a zjistili, že skutečně, když člověk lže, tak mu v tom mozku blikají ty centra jedno za druhým, protože to je vlastně složitý intelektuální výkon někoho obelhávat. Když to říct, že židle je modrá, je jednoduchý. Co vidím. Ale přitom, že tak ta omyl i lež patří k, je něco, co je umožněno teprve řečí. Sama o sobě žádná, jo, tak žádná věc nemůže dost dobře lhát. Se sice říká, že někdo klame tělem, ale to ještě pořád je něco jiného. Ta možnost se mýlit a klamat někoho je vlastně zakotvena v řeči. Tedy ta možnost omylu a lži je jeden z důsledků toho fenoménu řeči. Další taková velmi překvapivá věc okolo jazyka je to, že těch jazyků je strašně moc. Na světě je dnes, já nevím, pár tisíc jazyků, kterým se mluví. Každý den jich několik zanikne, protože ty jazyky rychle zanikají. Původně jazyky jsou lokální, vznikají v úzkých komunitách, ale v té moderní společnosti, která je pohyblivá, tak tyhle ty lokální jazyky rychle mizí, těch jazyků tedy prudce ubývá a naopak se šíří ty jazyky, řekněme, národní nebo státní, které mají ty prostředky, kterými se šíří. Přes tu ohromnou rozmanitost jazyků mají všechny určité věci společné, což je také zajímavé. Předně všechny známé lidské společnosti komunikují prostřednictvím hlasu. Jakkoliv si lze představit, že by se dalo komunikovat jenom ale také se dá komunikovat prsty nebo gesty, nebo hluchoněmou abecedou nebo něco takového, tak všechny známé společnosti komunikují hlasem.
všechny známé jazyky mají takzvanou dvojí artikulaci. To znamená, jednak mají nějaký výběr hlásek. Malé dítě, když se narodí, tak je schopno vydávat stovky nejrůznějších zvuků. A teprve, když se takzvaně učí mluvit, se naučí také třídit ty, které bude používat a které nebude používat. To je docela důležitá věc. Žijeme v prostředí jazyka, tedy češtiny, které je poměrně bohaté na ty zvuky. Čeština má těch zvuků velmi mnoho. Proto je pro Čechy by mohlo být učení cizím jazykům o něco snažší než pro ty, kteří jsou zvyklí na užší výběr fonému. V té fonetice se malé dítě se tedy naučí vybírat ty zvuky, které se v jazyce používají, v řeči používají. Jo, a ten výběr je v každém jazyce trošku jiný. Ne úplně, ale přece. Tak jsou jazyky, třeba známý příklad je to, že Japonci nerozlišují mezi R a L. Jo? Tedy dvě hlásky, dva fonémy, které nám připadají velmi odlišné. Že? R a L je přece něco úplně jiného. A jsou jaksi kultury, které se naučí, že to žádný rozdíl není a chápou je jako zaměnitelné. Což samozřejmě potom, když používají nějaký cizí jazyk, tak to vede k všelijakým zábavným zádrhelům. Takže jednak je ta artikulace, která zavede fonetiku toho jazyka, nebo tedy fonémiku, tedy soubor těch zvuků, které se v jazyce používají, které nesou význam. A za druhé artikulace, která tvoří slova. Řeč je jednak artikuluje ty zvuky a jednak ty zvuky skládá do slov. Tak to je něco, co mají všechny známé jazyky a z toho také plyne, že všechny známé jazyky jsou v jistém smyslu univerzální. Oni právě v tom se také zásadně liší od strojových kódů, protože jsou schopni vyjádřit cokoliv. Já jsem řekl, že jazykový znak je přesný. Ale to není úplně přesné, protože jazykový znak je vždycky velmi pružný. Když má nějaký, řekněme, základní význam, který si člověk vytvoří v dětství, takže z dětství si pamatujeme, co je to stůl, je to ten, který jsme měli doma v kuchyni, jo, a k němu se přifařují postupem času další různé stoly. Ale teď jsem se nějak zamotal ze samého jazyka. Když se člověk jako dítě učí mluvit, naučí se jakési základní významy, ale zároveň si zvykne také na to, že když si neví rady, tak si může vypomoct něčím jiným. To je zhruba řečeno, to je fenomén metafory, který každý jazyk umí a každý mluvčí jazyka ho běžně používá. Takže když se vyskytne nějaká skutečnost, pro kterou nemáte jméno, tak si nějaké jiné vypůjčíte. Tak si, co já vím, Indiáni, když prvně viděli lokomotivu, tak začali říkat ohnivý kůň. No, nic takového nikdy neviděli, ale funělo to jako kůň a lítali z toho jiskry, jako z toho kouř, takže ohnivý kůň. Podobně ohnivá voda, že? Vypadá to jako voda. A když se to napijete, tak si spálíte krk. Tak tahle ta jako schopnost vytvářet metafory a
pomoct si tím, že to nějak opíšete. To patří k tomu jazyku a je jaksi základem té jazykové univerzálnosti. O žádném jazyku, který známe, se nedá říct, že by byl primitivní. Každý z nich vyjádří to, co ti dotyční lidé potřebují vyjádřit. Že v některých kulturách k tomu je potřeba umět počítat a v jiných si vystačí s číslovkami jedna, dvě a mnoho, tak to je jiná pohádka. To prostě jsou kultury, kde nepotřebujete počítat, kde si vystačíte s tím, že něco je jedno, jsou dvě a pak už jich je moc. Naši předkové to měli podobně, mimochodem, když si vezmete, že jo, jak se v češtině pojí číslovky s pády, jo, tak máme jeden pes, dva psy, tři psy, čtyři psy a pět psů. Jo. Takže tam se najednou mění pád mezi čtyři a pět. Pět psů už je jako 10 psů, jako 157 psů. Začíná od pěti. Od pěti už je to moc. Ty dva jsou dva, vidíš, jeden je jeden, dva jsou dva, tři jsou tři, čtyři jsou ještě čtyři, ale pět už je moc. Takže ten jazyk si pamatuje takovýhle jako distinkce, které vyjadřují ten pocit, který ti z dávní mluvčí chtěli vyjádřit. A to je něco, co je pro filozofii velmi důležité. Mluvili jsme o gramatice. A teď jenom se pokusím se vám ukázat, co jazyk, už jsem naznačil, že jazyk s námi nejrůznějším způsobem vládne. On nám něco umožňuje říct a něco neumožňuje říct. Určité věci v tom jazyce se dají říct, jiné se nedají říct. Něco, co téměř každý jazyk, k čemu člověka nutí, jakmile se naučil mluvit, je toto. Vy, když se podíváte z okna, tak vidíte, že letí vrána. To je jedna věc, jedna, jediná. Ale vy ji nemůžete vyjádřit jinak, než že řeknete vrána, černá, letí. Tu jednu věc, kterou jste viděli, musíte vyjádřit pomocí podstatného jména, slovesa, přídavného jména. To letí černý pták, to nejsou tři věci. To je jedna věc, kterou ale můžeme popsat jenom pomocí těchto tří, řekněme, aspektů. To je nějaké substance od toho podstaty, od toho podstatné jméno, jako je třeba pták. Jo, a pták je, může být všecko možný. Vedle toho je tady ta dějová složka, to, že letí. Pták vždycky něco dělá. Jo, to není tak, že jednou je pták jen tak a po druhé letí. Že buď letí, nebo sedí, nebo zobe, nebo nevím co, ale prostě vždycky něco tak. Vždycky je černý, nebo zelený, nebo fialový, nebo tak. Vždycky je nějaký. Ale my to neumíme vyjádřit najednou, musíme to rozdělit do těchto tří aspektů a těmi dohromady vyjádříme každou myslitelnou skutečnost. Jsou zvláštní případy, kdy člověk, podobně je to tady, Pepa jde domů, tak se tam jsou ty tři složky. Jsou situace, kdy jednu z nich si můžeme ušetřit. Se řekne podej bič, tak není třeba říkat jaký. A když se řekne prší, tak se neptáme, kdo prší a co prší. No, prostě prší. Ale to jsou výjimečné případy takových velmi zvláštních fenoménů, jako je déšť, u kterého opravdu není jednoduché říct, jaký je a co dělá. Kdo to prší, co to prší. A tímhletím nás ten jazyk sám nutí každou skutečnost rozložit na tyhle ty složky.
že nás nutí, abychom si vytvořili kategorii ptáků, kategorii bičů, kategorii pepa a tak dále, která je vždycky, jakoby vždycky stejná. A k níž se teďka vystupuje ve všech možných rolích. A k ní teď přistupují ty atributy tedy toho přísudku a dalších větných členů. Jiný takový čistě jazykový fenomén, který je také důležitý, je rozdíl mezi aktivním a pasivním videm. Kůň táhne vůz a vůz je tažen koněm. To, že někdo něco táhne, můžeme vyjádřit buď tak, že někdo táhne, anebo někdo něco je taženo. Obě dvě ty možnosti máme k dispozici. No a samozřejmě také čistě jazykový fenomén je negace. To není kůň. To není, nemá žádný jaksi protějšek ve skutečnosti. Není žádný nekůň. Jo? Ale za určitých okolností mohu říct, dává smysl říct, to není kůň. Jo? Ale tím neříkám, co to je. Podobně další taková důležitá dimenze řeči je gramatický čas, který je mimochodem asi původnější než ten fyzikální, kterém jste se učili ve škole. Člověk nejdříve jaksi žije a mluví a pro člověka skutečně je mezi včera a zítra je zásadní rozdíl. Člověk nežije na žádné přímce, ale žije mezi minulostí a budoucností, přičemž to minulé už má za sebou a to budoucí má před sebou. To je ten rozdíl. Člověk nikdy neví, kolik je hodin, ale vždycky ví, co je před ním a co je za ním. Vždycky se ocitá v nějakém časovém bodě, kdy má něco před sebou a něco za sebou. Ale neumí k tomu přiřadit žádné číslo, nějaké kalendářové datum. No a ty časy se teď v jazyce hrajou velkou roli. V semantice se rozlišuje čas promluvy a čas děje. Včera říkal, že zítra nepřijde. To se dá libovolně kombinovat, může se říct. To včera říkal, že tady ten čas promluvy je ten čas, z něhož je nějaké včera a zítra. Že? Ty včera a zítra, to je rozlišení toho, kdo mluví, toho mluvčího. To je označení z hlediska toho času promluvy. Kdežto ten čas děje, je to, co se dělo včera a co se bude dít zítra. No, na první pohled by se mohlo zdát, že tohle je jakási čistá systematika. Jo, když se učíte cizí jazyk, tak se učíte já jsem, ty seš, on jest. A je to jako by pořád to samé. Já jsem, ty jsi, on jest. On, ona, ono. Ale pozor, každá ta osoba v sobě nese také určitou významovou složku. Tak když si místo slovesa být, jest, vezmeme třeba sloveso krást, tak se ukáže, že říct, když se řekne oni kradou nebo všichni kradou, to říkáme třikrát denně a to se říká v hospodě a v krámě a všude a nic se neděje. Ale říct ty kradeš, to je zatracený rozdíl, to už je na facky a když někdo řekne já kradu, tak se buď zbláznil, anebo se stal svědcem. To se skoro nemůže stát, aby člověk řekl, já kradu. Leda ironicky řekne. Můžete říct, co pak kradu, už je něco hodně drahý. Ale to, že člověk upřímně řekne, já kradu, tak to
je nějaká obrovská změna v životě, kde se něco opravdu vážného stalo. A vidíte, je to jenom rozdíl mezi gramatickými osobami a najednou v každé té vazbě to sloveso má hodně jiný význam. Ukázali jsme si, že jazyk je pro nás, že jazyk člověka velmi silně formuje. Každý z nás je do značné míry formován tím jazykem, kterému říkáme mateřský, to znamená tím jazykem, v kterém jsme se naučili všechny tyhle ty jazykové triky. To se člověk učí v tom prvním jazyce, který se naučil, který ho naučila maminka. A když se učí cizí jazyk, tak už tohle má za sebou. Je strašně důležitá věc. Když se učíte cizí jazyk, tak už rozumíte tomu, co to je první, druhá, třetí osoba, rozumíte, co jsou slovesa, co je podmět, co je přísudek a tak dále a tak dále. Spoustu věcí. A to, že jsme se naučili v tom jazyce jako žít, nejenom mluvit a poslouchat, ale taky v něm žít, to je v něm myslet, vyjadřovat se a tak dále, přemýšlet. To nás určitým způsobem formovalo a to nás také určitým způsobem spojuje dohromady a odděluje od těch, kteří se naučili mluvit v nějakém jiném jazyce. To se nemá přeceňovat, ale rozdíl tu skutečně je. Je rozdíl, jestli a teď bych se dalo vést spousty příkladů, kde právě třeba důležité metafory hrajou v tomhletom roli. Pro němčině slovo pro svět, to německé Welt, souvisí s anglickým wealth, znamená bohatství, znamená množství, bohatství. To v latině to slovo pro svět znamená čistotu. V řeštině znamená krásu, ozdobu. V češtině znamená světlo. Svět je tam, kde je vidět. Svět je to, co, kde něco svítí, kde je něco vidět. A tohle všechno jsou už jakési náznaky, jakési, řekněme, národní metafyziky nebo jazykové metafyziky, že ten jazyk určitým způsobem ty základní věci chápe. A to se promítá do mnoha dalších věcí, které samozřejmě nás jaksi odlišují od těch, kteří se učili mluvit někde jinde. A tak se z toho jazyka se postupem času při tvorbě národních států se z jazyka stala společenská norma, vznikl spisovný jazyk, vznikly školy, které ten jazyk učí, a které se starají o to, abychom všichni v té jazykové oblasti vlastně mluvili stejně, abychom si rozuměli. No a to z toho vzniká také možnost jakoby toho oddělení, a které je velmi, velmi archaické, velmi staré. Naši předkové sami sobě říkali Slované, to znamená ti, co mají slovo. A mysleli tím, kde koho, pokolo, komu bylo aspoň trošku rozumět. No od toho se lišili Němci jako ti, kteří nemluví, kteří místo, aby mluvili, tak říkají nějaký derdý das a nějaký takový nesmysly, který nedávají, který nic neplyne. Takže to slovo Němec v češtině a v západoslovanských jazycích původně znamená jakéhokoliv cizince, kohokoliv, komu není rozumět. A teprve dodatečně se specializovalo, se zaměřilo na jeden určitý národ, který žije v našem sousedství. Ale původně to je označení pro všechny cizince, pro všechny lidi, kteří nemají slovo. Místo, aby mluvili, tak říkají, vydávají nesmyslné zvuky. Nejpozději od raného novověku, jak si zjemňuje v té bohatší části světa zjemňuje způsob vládnutí, tak se ti panovníci snaží vládnout řečí. Ne tím, že práskají bičem, ale tím, že něco napíšou nebo řeknou. A
To je, to samozřejmě znamená jaksi radikální omezení násilí v tom vládnutí, umožňuje vládnout s mnohem menším vynaložením násilí než předtím. Na druhé straně ovšem to znamená, že z jazyka se stává politická věc. A ten jazykový národ je přirozeně vytváří jakési společenství, které lidé, kteří si navzájem nerozumějí, vytvořit nemohou. Takže taková ta jaksi moderní polemika okolo nacionalismu je trošku jaksi mimo předmět v tom smyslu, že si nevšímá, že jazyk je nezbytná podmínka toho, aby si lidé mohli rozumět a mohli vytvořit něco, jako je například veřejné mínění. No, demokracie se opírá o veřejné mínění a veřejné mínění se vždycky děje v nějakém jazyce. Nedá se udělat veřejné mínění jaksi mnohojazyčné. A tak se v novověku se jazyk vstupuje do politiky a z toho vznikají také ty jaksi katastrofální zneužití xenofobie a nacionalismy, které jazyk chápou jako princip toho rozdělení a chápou ty, kterým nerozumíme, jako tedy nepřátel. No a teď bych ještě měl říct něco už to moc neřeknu, protože nám skončil čas. Jenom připomenu, že jsem chtěl ještě mluvit o tom, že každá společnost, každá epocha je docela silně ovlivněná tím, jak vypadá převládající forma komunikace. Jestli je přímá, z očí do očí, hlasová, písemná, tištěná a tak dále a tak dále. V poslední době zažíváme jakýsi velkou renesanci té vizuální informace, vizuální komunikace, která ovšem vede k tomu, že vzniká ten takzvaný nový analfabetismus, protože fůra lidí to písmo vlastně nepotřebuje. Že všecko, co potřebuje, je namalovaný jako obrázek, nikdo neví, ten člověk nepotřebuje ani číst a psát. No a jazyk není něco, s čím by se člověk narodil, to je něco, do čeho je člověk uváděn výchovou, co se musí naučit a co se takhle předává z generace na generaci. Jak jsem už zmínil, každý z nás si ten svůj jazyk musel vytvořit sám. Ten vám nikdo nemůže nalejt do hlavy. Maminka vám ho může vám předvádět, jak se mluví. Ale mluvit musíte začít sami a každý z nás si tedy svůj jazyk musel vybudovat, tak říkajíc, z čistého stolu. Samozřejmě pod vedením dospělých a rodičů, školy a tak dále. Ale právě tím začíná reprodukce té společnosti a reprodukce její kultury. Tak vždycky musí začínat, je založená na tom, že se reprodukuje jazyk. Takže vám děkuji za pozornost, zase jsem to trošku protáhl. Tak, mějte se hezky a do týdne.